Igore, kudy teď? Za nosom. Jak to jsi říkal před 5 minutami, jak ti máme věřit? Uvidíme. Tak já se vyznám. No tak, tak to je rozhodně jako pravda. Jezero, dobře. Neříkal jsi, že tam máš nějaký fajný nápad na stanování? No ale počkaj, veď tu, jak jsem hovoril, pri jazere to ještě len bude. To sa tu utáboríme a vybavenko. Jen aby. Chcete sklapnout? Rušíte mi tady ryby. Se omlouvám, my se tady sedneme do ústraní. Jož, já se dokouknu tému po okolí. Wow. Jasně. Ok, běž. Oh. To je vůně. Hoši? Našel jsem kytičku. Ok. Ukáž. Černá mamba se jmenuje. No, jsem našel nový druh, nevěříš. A jaké to má účinky? Je to léčivé? Nevím, právě jsem to objevil. A nazval jsem ji Černá mamba. To je moje kytka. A co s tím chceš spravit? Prostě Černá mamba jí budu říkat, co to? To je můj nález. Co to? Ahoj. Kamu zahoj to, to je masožravka. Fuj. Co to je? Já nevím, já jsem řekl, jako, že to je nějaká Černá mamba, to je nějaký nový oddruh, nějaký kytky. Nevím. Dějte, botaniku nechte na mě. Jo, vím, že bižule u vás asi není úplně ta silná stránka. Takže jakékoliv věci... Botaniku nevím. Takže nevím o tom nic. Tyjo, to zase bude výlet s váma. A počkej, nebylo by dobrý se zeptat toho rybáře? Myslíš, že něco ví? Tak když tady je vedle ní, vedle ty kytky, tak... Já nevím, on přijel nějaký divný, ale bych ho radši nechal, ale bych to ještě chvilku počkal. Bez tak fetuje. Neprišli jsme sem nejako veľmi diskutovať. Taktiež sme sem neprišli ani chytať ryby, pretože naša cesta vedie presne tam. Jo, aha, počkaj, tam sú nejaký cedule. To je nejaký to meno, to je oblasť. Aha, co? Počkaj, tak to sa asi spletl, ne? Nie, prečo? Tam nejdem, ne? Jakože... Na vlastní nebezpečí, tak halo, jako co tam budu dělat? Ale tak o toto bude větší adrenalina. No, dobře, dívej se. Jelikož jsi to vymýšlel ty, tak... dobré, sázím hodně na tebe, když tak to bude nají na tebe. Přesně tak. Tato cedule, těch je tu rovnou několik. No a kam teď rovně tady? Hneď to je za kopcom, musíme zísť dole a hneď to tam uvidíte. Jo, tady. Je to ono? Sice trochu pavučin, ale dobrý, no. Tak, a teď důležitá informace, kdo zebral spacáky nebo ten stan? Spacáky v takom horku, čo ti šibe? Tak přece, no, ale jakoby... Pokud nebude pršet, tak je to asi dobrý. Vyjme ten pavučiny a bude to dobrý. No, tu si sadneme a bude to úplně super. Dobře, když myslíš. No, takže, nevím jak vy, ale já bych začal nasledovně. Vy můžete jít zobrať nějaké drevo. Ak byste zbadali nějakou zver, tak to zabijte, budeme mať aspoň večeru. No a já tu pometám zatiaľ ty pavučiny. To zní jako plán. Dobře.
Už jich mám celkem dost. Tak jsem tady, něco jsem sehnal. No, co jsi zohnal? Tak tu jsem sehnal nějaké kytky, když tak. Květiny? Ano. A na čo květiny pre... Ja som povedal, že chceme založiť oheň, nie pliesť veniec. Tak mi to prišlo, že... No dobré, když tak ešte skočím pro něco, nebo... Co ty, donesl si něco? Mám tady... tři masa. Jsem zabil. No, to je super. No, tam potrebujeme založiť oheň. Tady dřevo. Šlo no. A začalo pršať. Tak ten teď ven nejdem. Tak dneska to asi ten oheň nespravíme. Asi ne. Alebo aj keď môžeme to spraviť tu, ale snad to tu nezhorí. Tak když tak zdrhnem. A no. Nie, to je kamenisté, takže to by sa malo udržať. Jo, tak to toho udelaj ako. Ja som, když tak zapalky niekde mám v kapse, jestli to, jo, mám je tu. Se doufám, že nezvlhli za tu cestu. Ne, jsou dobrý. Oheň založit, to je pro mě maličkost. Čic. Už to nejde. To nejde vůbec. Jak tak pozerám, tak založit oheň je pro teba fakt maličkost. Ale to jo, tak no. Ale len povedz, že to nevieš založiť. To je úplne v pohode. Tomu si říkáte to, že neumíš založiť oheň, a tomu si říkáte skauti. Kdo řekl, že sme skauti? Víš, vy ste úplní amatéri. Takto sa to robí. No? Huala. Tak. Takže to nejde. Ja, to je najednou teplíčko. Jojo, co vy to ještě? Vyplněte, to je naše sešlost. Nešmírujte nás. Jo, konečně sedím po tak náročnom dni. Může se s vámi něco úplně? Nemůžete, ťahajte. Uchyl přidrbaný. Člověk si vyrazí ve třech, tyjo. Nechce tu mít nějaké poutníky. Doufám, že začne, přestane pršet, teda spíš to nechcu. Je dovolená a začne pršet. Je. A tak aspoň není tak horko. Nepeče slunko, fajný vlhký vzduch, a? Prečo nie? Jako a už je prestalo pršet. Nádhera. To je super být tak u vody. Tak jaký je plán na dnešní večer? Prohledat tu kolína. Tež bych prohledal. A klidně si pomůžeme. Večer možná chytnou nějakou rybu, jestli to něco. Igore, ještě mi řekni, že jsi zebral 3 udice pro nás všechny. No, víš, jak jsi som na ně zabudol. Ne. Tak já jsem nečakal, že budete chcet chytat ryby. Tak jako, co jsi chtěl dělat u vody? Nevím, vykoupat se. Tak jako můžem se vykoupat, i když mě stane mezi těma. Jako jo, můžem. Ale já nevím, já jsem myslel fakt, že to bude dobrodružství, jo, že teďka máme vlastně 3 dny volno, tak jako, že to fakt maximálně využijem, půjdem se podívat na nějakou tu, jo, půjdem túru prostě, jo, nějaký urbex, tohle, ale jako široko daleko nevidím moc, že by něco fakt bylo. Nevím, kam si nás to vzal. A akože ty si myslíš, že ja viem čarovať? Za A, čarovať neviem. A za B, vôbec za to nemôžem, že tu absolútne nič není. No, dobrý, no. No, dívej. Mám docela hlad, tak radši, že bychom si šli... Martin, někde za náma? Že bychom šli ty věci si opäť z kohni. Nevím, možno ostal v altánku. Jsem nějak jako šel, teď ho nikde nevidím. Martine? Tu nikde? Půjdem tou druhou stranou,
Možná, že bude tam. Slyším, že se tam něco chruje. A? Tak počkej. Někdo tu není. To zase šlo pršet. A ještě k tomu začalo pršet. Snad ti někde vonku nezmokne. No, doufám, tak doufám, že sem doběhne. Martine? No, sice se zatím docela zkazilo počasí. Ale tady je docela příjemně, jako zima není, máme léto. Tak když tak tady opečem ty věci, jestli máš nějaké ty ryby a nějaký mám kus nějaké, masa. Nějaké tresky mám. Já jsem chtěl toho vzít hodně, ale tak ty si teď říkal, neberte si nic, že prostě všecko, že to bude pořádný survival. Ale jo, tak jsme tu teprve pár hodin, nemůžu soudit asi. Já sednu a já bych počkal na, když tak na Martina dneska, že bych nešel moc spát, když tak bych na ně počkal, když tak můžeme ještě pak se mrknout po cestě, jestli ho neuvidíme. Byť tě, bo do toho lesa v noci nejdem, nevíš, co tam číhá. No, to je pravda, ještě k tomu jsme v rajonu, kde to je na vlastní nebezpečí, pokud vím. Já bych som radši zostal při ohnisku. No, já doufám, že dorazí, jako ten dež není jako nějaký prudký, ale jako být takhle někde venku, nevím, no. Ale jako je to pohoda si jen tak sedět konečně po té práci. Dobré ráno, poutníci. Šumaria, slek. Soni. Dobré ráno. Dobré ráno. Vstávej! Však som ti hovorím, že ta šunka je v chladničke. Vstávej! Je tu policajt. Čo je? Je tu... ten, dívej. Co se stalo? No, tady pan mě zavolal. Zatím mi neřekl, co se děje, ale doufám, že se to brzo dozvím. Tak nech pově potom. Takže padlo to tak, že tady nelegálně stanovali. Nelegálně stanovali. Je tu altánok, je to verejné priestranstvo, prečo by sme tu nelegálně mali stanovať? Tím pádem, že máte tady oheň a ten altánok by měl schořet. Ten oheň je tu predsa na to, aby sa zakladal. Nebudeme predsa opekať na nezapálenom ohni, to je nelogické. No, ja myslím, že tady pánové se žiadného protipravního jednání jako nedopouští. Myslím, že jako žiadna cedule tady není, že by takú měl byť něco zakázané. Ja už asi vím, co vám vadí. Jo, ste to vy. Že ste tady za náma prišiel? Děláte si srandu, že jste tady na nás zavolal policajty skrz toho, že jsme vám nedali kus klobásy? Ne, tady to fakt nechci. Co vlastně chcete? Ono, pane, víte, jestli jste mě zavolal zbytečně, tak jako si to zaplatíte, že jo? Což o to. A oni tady stanovali nelegálně. Ale já jsem vám řekl, že tu není žádný zákaz. Že to jako žádné protipravní jednání to není, jo. Pokud vidíte, tak nestanujeme, jsme len pod prístrežkom. Stan, vidíte tu někde postavený stan. Jestli si tu chalani přišli prospat noc, tak jako to je úplně v pohodě, že jo. Jo, došli vám argumenty, že? Máte hezké policejní boty. Jo, ukažte. Stůj! Jménem zákona, počkejte. Stůj! Však jsem si nestihl ani ty policajné boty poriadně pozrieť. Co se běhlo tak rychle, pane bože. Ale ještě že nevěděl borec, že tam je ta cedule. Ale jako na vlastní nebezpečí ještě asi neznamená, že tady nemůžeme být. No, to neznamená zákaz, takže můžeme tu být. Nevím jak ty, ale jdem ďalej spať. Počkej.
Kde je Martin? Co je za... On tu furt není. Vidíš to maňava, no. Že by se mu něco udělalo v tom lese? Tyjo. Snad ten policajt se nevrátí už, ale... Tyjo, budeme ho muset jít znát. Jako bude muset, jo, a ještě není taková jako tma. Respektive světlo. Nikde ho nevidím. A kde se říct, tento les je obrovský. Mohl jít hocikde. To je sice pravda. Jasně, že telefony u sebe asi nemám. Řekl si, že survival, tak survival, no. Kdybychom museli měli telefon, tak už by asi to bylo, ale jako dobré, no, chápu. Nemohl to vědět. A kdyby telefon u seba mal, tu se nedovoláš. Jsi mimo civilizace. Myslíš, že by to nebyl signál? Určitě nie. Pozri se, jaké jsme doline. Tuto signál určitě nebude. Jsi nešel na druhou stranu, jestli si nesplet směr a jestli bychom neměli jít spíš tam. Adamě, víš čo, já by som tu počkal do rána a ráno, ak se nevrátí, tak ho cez deň půjdeme hledat. No, dobře, dobře. Doufám, že už nepřijde tam policajt, protože... Au, co to? Cože? Strop? Igore, stávej! Čo je? Strop, dělej, makej, pojď při z toho. Vidím to, co vidím? Ten strop spadl? No nevím jak ty, ale já vím to jisté. Ještě to nespadlo. No, dobré, já jsem to kousek od hlavy. Já těž. Těsně vedla. Kam jak blázen. Martin furt nikde? Nikde, no. Neostává nám nič iné, len to, že ho budeme muset jít jednoducho někde hledat. Mm-hmm. Jo, tady ta cesta, můžeme se podívat po té cestě teda. Koukneme se, jestli to někam vede. Dobrý nápad. Tam je. To vyzerala nějaká strecha. Nějaká fontána. Tu je nějaké město, že by tu bylo. Takový štěstí asi my nebudeme. Nějaká chatrč je tu. Cože? Že by tady někdo bydlel? To je úplně... Možno, že tam Martin bude. Možno, že sa napil niekde, prespal tu a nepamätal si cestu. Poďme tam, možno, že ho tam nájdeme. No počkej, myslím, že tam... Prvé kouknu, jestli... Koho tam nevidím. To je obraz. Nikdo tam není. Vidíš tam, vidíš tam někoho? Vůbec. Já nie. Už je tady se mrknem a potom můžeme ještě tak zabouchat, jestli... Jim jako můžem zabouchat, tak já zaklepu. Tak zabuchaj. Já zkusím... Víc asi... Tyjo, tak to šlo lehce. Jsem chtěl trošku tak zabouchat. Tak asi odomknuté. Haló? Akože nevím jak ty, ale... Já spravím bars čo, ale chodit na cudzí pozemok to úplně není moja šálka kávy. Moje taky ne, ale nevypadá, že by tu někdo byl. A čo keď sa sem někdo vrátí, keď sem prídeme a nás tu najde? Čo mu povieme? Nevím, tak co chceš dělat teda? A? Koukám, že venku zase čo pršet. No, ale keď už jsme tu, tak nemáme jinou možnost, než sa tam pozrieť. Napadá ťa něco jiné? No ne, do toho ještě se mi nechce. Tak zavři dveře. No tak, zkus otvorit ty dvere, čo jsou tam. Tak má hmla z toho venku. Můžu to všude rozsvítit, koukám, že to funguje. Aha, počkej, ono se dá jít ještě nahoru. Já bych to tak trošku prohledal, jestli tady nahoru
se dá jít ven. Haló? Že nevím jak ty, ale dobrý pocit z toho úplně nemám. Já taky ne. Pověš mi, proč tu rozsvěcáváš, když upoutáváš na seba o pozornost a někdo přijde zvonku a nás tu najde? Tak počkej, uděláme jednu věc. Viděl jsem tam klíč. Klíč? A kde? Tady. A od čeho je? Jo, pasuje, je tam napísané něco? Pasuje tam. Už to nejde otevřít. Když to je takové... Jakže nejde otevřít? Já jsem to zamkl. Já je dobré, jsem myslel, že jsi to zabuchol. Že se nedostaneme od těla. Já hodám sem ten klíč. A... Teď už jsme aspoň v nějakém bezpečí. Ale tak keď tu ten klíč dostal, tak někdo musí být vovnutri tým pádom. Tak ono ale bylo otevřeno. Ale je pravda, někdo musí mít vevnitř, to dává smysl, možná někdo tady. Proč by někdo ukázal, aby nezamkol? Koupelně nikdo. Jako tam ještě to vyrušíš, no dobré, aspoň že tak. Ještě tu je jedna místnost. Nikdo, tři postele. Haló? Fú, ta lepka. Jakože nevím jak ty, ale... Já jsem přesvědčený o tom, že buď tu někdo je s námi v tomto dome, alebo si někdo len oskočil a vrátí se za 5 minut. Jenže jako, děje se venku prší, jo? Kdyby pršilo, tak už přece by dávno tady byl. Tak to nic nemení na tom, že by si nemohl odskočit. Jako jo, ale ty jo, ale to je konečně nějaký adrenalin, jo, něco jako taký urbex, to jsem chtěl na ten náš výlet. Kašlí, to ti kamo, připadá tady. Jako urbex? No, trochu jo, kámo, to bude v pohodě. Urbex, keď tu všetko funguje? No, tak dobré, jako... jak seš, tak se to bude nějaký problém, já jsem z toho vonku. Je, nic se tu neděje, jo. Je tu fajn, jsme tu zdarma. Tak nevím, co ti vadí. Zdarma, ale dokedy? Já sednu. Já vůbec, já radši budem stať. Ty kamo, tak se trochu sklidni, ne? Já jsem si představoval, že budeme v lese, pri rieke, a nie chodit na cudzie pozemky. Tak dobře, jak přestane pršet, tak padáme odsuď. Je tu jako fajn, sice trošku pusto. A koukám, že přestalo pršet. Tak to přestalo asi... pršet. Padáme. Asi lívnem. Jsem tady viděl dveři, tak můžeme jít tady tudy. Můžeme zkoušet, jestli to... Aha. To je zamčené. No nič, tam jdeme. Jsou ty klíče, počkej, skoč pro ně. Tu ale žádný klíč není. Počkej, nemám je v kapse? Podry se, či jich nemáš, nezabral jsi si jich? Snad viděl to. To nemám. Není nic, to jedno, jdeme. Ale... Ono je to jaksi zamknuté. No právě, když jsem zamykal. Kamo, tak... Ty tak... jsi slepý, ty tu budou někde. Ne, musí tu být někde. Nevypadli ti někde, že jsi jich zobral a nevíš o tom a ti tu vypadli někde? Jsem nikde nešel právě. Nejsou v té truhle, podívej se. Není jsou. Tady jsem byl, tady ne. Nie. Teraz mám ještě horší pocit, než jsme sem vošli. No, já taky nemám nejlepší pocit, jako, ale... Toto jsem viděl v jednom filme. Je to pasca. Někdo tu s námi je. Jsou tu někde tajné vchody a východy. Trochu mě děsíš. Ale dívej, tak třeba ty klíče se tam objeví. Proč tam byl ten klíč? Proč tam byl ten klíč na začátku? Někdo tu s námi musí být. Já myslím, na 95% je to pasca. Někdo nás sleduje, jsou tu tajné to kamery někde. Někdo nás sleduje. Já ti hovorím, je to tak. Schválně, rozbijem okno, já to kašlem. Ty to chceš rozbít to okno. To nejde.
Tak jako... To je nějaké nepristřelené okno, alebo čo? Tak ono jako... No je to nějaké pevnější, to je pravda. Já jsem hovoril, toto je pasce. Ale ne, počkej Igore, počkej. Třeba se ty klíče tam jakože objeví. Žijeme v nějakom Harry Potter světě, že se budou len tak někde objevovat klíče, jako. Ty vůbec mi to nelehčuje, snažím to nějak vymyslet, jo. Do prčic. Všechno se tak musel pokazit. A to už zašlo tím výletem. Ty tam, že na vlastní nebezpečí. Bůh ví, jestli tady tohle to vůbec je na nějaké mapě. A já jsem věděl, že se dostaneme do nějaké chajdy. Já jsem to měl vědět. To jsem ani neplánoval. Takže jsem tu lest, jo, že jsem tu lest. Že jsem tu a já liezol. Tak já nevím, jako můžeme tu třeba počkat do večera, jestli někdo nepřijde. No, čo nám jiné ostává, keď se odtěl to nedostaneme? Nedostaneme, já to jdem vykopnout. Hop! Ano, právě. Nie. Tady tyhle ty dveře jdou dobře otevřít zvenku, ale zvenčí právě... Ne, znutra s tím nehněm. Právě to jsou staré chatařské dveře. Já nevím, počkej, já se zkusím víc rozběhnout. Jau. To chce něco vymyslet, jo, já nevím. Tak mi řekni, jako máš jiný plán, nebo počkáme tu do večera, nebo Co to? Jo. Tam někdo prošel. Přísahám, že tam někdo prošel. Tady odsud zleva doprava. To znamená, že sem teďka někdo jde, nebo? Tak možno, že sem někdo jde. Tak možno, že nám otvorí. Neměli bychom se radši schovat někde? Haló? Schovat? A prečo? Dal sa ti nějaký nebezpečný? Ani ne, ale... Počkat, tak... Jde sem, nebo? Aha. A my nemůžeme otevřít. Možná stojí za dverami. Nevím. Možná se můžu podívat z druhého poschodí, jestli tam nepůjde vidět. No, vidíš, to je dobrý nápad. Tady odsud nejde vidět nic. Tady? Vidíš ho tam někde. Nevidím tam nikoho. Taky tam nikoho nevidím. Nezdalo se ti to náhodou? To jsem nic nepil ani... Zřetelně tam prostě prošla postava. No. Já jsem tam nikoho neviděl, ale to možno proto, že jsem se tam zrovna nepozeral. Nevím, můžeme tu počkat, možno se něco stane, lebo nic jiné ani nemůžeme teraz robiť. Jo, můžeme tak akorát popřemýšlet, jestli můžeme vyrazit ty dveře, nebo, no, respektive okno, nebo dveře, nebo... Jako, mám ještě jeden takový plán. Já už jsem svůj plán povedal a to, že... Tam někdo je! Kde? Tam někdo prešel, tam tým smerom. Tak to jsme asi viděli toho stejného člověka. I když teda, jestli to byl teda... Pravděpodobně, hej? Zasupně. Tu se někdo s námi hrá. Slyšel jsi to? To šlo z hora. Odkud to? Z hora? To šlo z hora. To... Tak já nevím, kdyby spadlo něco, jako... No. Nevím, knížka, že by spadla někde, ale... To by mohla. Tu padnu, no, tu nevidím nikde. Ale padná není, no, jako možná eventuálně... Z té jedné police na polici nějak, nebo... Police, že bys nějak pohla? Ne, nemohla spadnout knížka. To jsem viděl v nějakom horore, keď spadne knížka. No, nebudem na to myslet. Ty kašli ty tvé horory. Jako, dívej, knížku... Já nevím, to podle mě bylo něco těžšího, než... To jsi byl ty? To byly vchodové dvere. Někdo fakt? Přišel. Tak počkej, dobré. Haló?
Je to zamknuté. Že by tak rychlo zamkol někdo? Asi úplně vchodové dveře nebyly. Bolí, však to bylo odtělto zvuk. Jo, ale když jsou zavřené, ukaž mi to. Nejsou tam ty klíče? Tak se tam choď pozrieť, není tam ani kľúč, ani stopa o tom, že by někdo otváral tyto dvere, ale bylo to jasně a zřetelně počuť. Počkej, pojď zkusit jít ještě jednou nahoru a potom půjdeme extra rychle, jestli se otevřou ty dveře nebo to. Možná se to stane ještě jednou. Dobre, zkusme. Já jsem stál někde tu, schválně se to stane ještě jednou. Nezatěhl si za nějakou knížku a neotvoril se nějaký tajný vchod, alebo něco také? To nejsem si to uvědomil. Jak to bylo o filmoch? Já jsem tady právě na nic moc nesáhl. Si knížky? Nesáhl jsem na to, na nic, no právě. Já nevím, dívej, Igore, podle mě se jenom koukáš hodně nahoru, kdy hraješ hry. Tu jsi v reálu. A prosím tě. Počul jsi to? Jo, to byly ty vchodové. To byly zase ty dvere. Piš. Rychlo dole. Co je? Tak se pozri. Teraz už se nedostaneme vám vůbec. A to jako je možné vlastně? Do koupelny. Prečo dám zrovna? Viděl jsem dobře? Ty dveře zmizly? Tak teď se... Reálně jako... Nevím jak ty, ale to jak jsem ti to hovoril, to s tou pastou, tak začíná to být víc reálnější a reálnější. Co, to jak, kamo? Oh, bože. Máme dvě možnosti. Buď Martin zmizol schválně, aby si z nás vystrel, ak tak spravil, tak mu ruky nohy dolamem za to. A za druhé, je to to, čo som hovoril. Sú tu tajné vchody niekde. Niekto nás musí sledovať. Ne, oboje možnosti sú ja som hovoril, blbé, ale... Toto je jedna veľká pasca, jak nič. Neobjavili sa tam... Jako... Jak... Co? Hele, ty klíče sú tady. Pod tím byli. Máme vyhráno. Klíče. No, to je pekné, že máš kľúče, ale... Kde to chceš strkať do tej steny? Počkej, ty druhé dveře. No, zkus, možná, že ten kluč je univerzální. Je tu jenom jeden. Jasně, že ne. To nejde otevřít prostě. No, paráda. A jsme tam zas, kde jsme byli. To mi neříkej, že prostě tady není nějaký... Prostě třetí východ, jako... Nevím, chceš se katapultovat odsud, já se tu reál nenarvu. Ani a to je moc úzký priestor. Dobre to majú vymyslené, aby sme nezdrhli. Takže zase percento stúplo na to, aby som ťa presvedčil o tom, že je toto jedna veľká pasca. To Igore, říkám ti, ne to, moc hraješ hry. To mi neříkej. A prosím ťa, tak keď môže byť niečo tam, prečo nemôže byť niečo v realite aj? Ja neříkám, že nemôže, ale jako nechci si to moc priznať. Jako. Dajme tomu, teda... Že jak som spomínal, že je to pasca, takže jediné, čo tu môžeme robiť, hľadať nejaké tajné vchody alebo niečo, či sú tu není. Aká je pravdepodobnosť, že táto obrovská chatrč nebude mať spodné podlažie? Je pravda, že sa kdysi dávala hodne, ale ty si tam jde videl ako vstup do sklepa? No a to je práve to. Musí tu byť tajný vchod niekde. Zachodené, tady zne. Co se zlakl, to čo bylo? Počkat, to bylo bouchání na dveře? Ale na jaké, keď tu tam není? Tak na tyhle? Tež ne. Kdo by se sem dostal? Pane bože, co? Reálně, ještě třetí možnost ma napadla, neboli ty tresky jedovaté? Nehrabe nám z tohto všetkého tu? Nemyslím si, tyho, jako mám tady pořád ještě kousky a tu kostru, ale nějak nebylo špatně. Jako já to nechci skysnout, je další den. A myslíš, že já tu chcem skysnout? Těž nie. No. Jsme tu aj kvůli tebe,
takže hledaj, či tu něco není. Jo, kvůli mě. První patro a já třeba druhé? No, můžeš něco hore najít. To je dobré. Tak nájdeš. To tak chce ale prohledat všechno. To může v těch knihovnách nějaký, to nějakou knížkou pohneme a no, to jsou možná moc sci-fi. Hej, pojď sem dole, něco jsem našel. A, to není stará krysa? No? No stará krysa to úplně není. Pamätáš si, jak jsem hovoril, že tento dom musí mať horné poschodě a i spodné podlažie? To vím, no většinou to mají tak ty staré domy. Já jsem začal uvažovat a představ si, že jsem něco našel. Čo keď sa ten chod schová tu na pod tými schodami? O, to se ty, a nahoře jsem zrovna ty plagáty a tam se... To je super, ale kdybychom měli větší IQ, tak bychom si možná mohli hned uvědomit, že vždycky vchod dolů by mohl být u schodů, že jo? No dobré, to je jedno, pojď. Vede to někam? Aha. Tak to jsem nedomyslel. Nič tu není. Aha, tak jsme asi tam, kde jsme byli. To je hodně malý, proto mi neříkáš, že nic není. Tu jsou ještě nějaké knížky. Ou. Co to bylo? Však počkej, však teď se to hýbe. Počuješ to? Jo, tam je co je? Já to chce najít nějakou... Počkej, opři se do toho. Počkej, vyhrňme to. Tak pojď. No? Hoď. Počkej, dá se to... Jo? Co nám ani... Ale! Aha. Pozri se. Tam bude ten smrad, čo nás sem zavrel. Tak pojďme za ním. No, tak ani nevím, jestli se mám těšit nebo bát. Komu tak to je? To je jak hluboké. A začíná tu být celkom aj zima. Zima a trochu smrad. No to je ale že riadný smrad. To prčí, jak je to hluboké. Ty mota se mi z toho hlava. Už jsme dole. Fuá. No, konečně nějaký dobrodružství, ale... Lepky. Ty doufám, že to nejsou reálné lepky. Je tu vlhko. Tak už a dost je tu i nějaká voda. A radši pít nebudu. Lápe tu voda za stropu. Ajaj. Čo to je? Druhý je to nějak viac? Počkej, tak nechceš mi říct, že to jsou opravdu rakve s lidma. Trošku se bojím. Pojď kousek dál radši. To je trochu lepší. Koukám netopíři tady. A tři. Ještě nahoru to vede. To mi připadá jak nějaký, já nevím. Jak nějaký film, nějaký labirint. Přesně tak. Hore je vidím tam. Dolů se nedívej. Skoro se mi hlava zamotala. Tam vypadá, že to nikde nevede. Prvou stranou pojedeme. Tam něco bliká vzadu. Tak pojďme tam. Pojďme tam. Hlavně nespadni dole. To vypadá jako cesta. Nějaká značka tam je. Vyzerá, že nikam nevedie. Abo vedie, nějaké dvere jsou tu. Vypadá jako výtah. Jakože chceme to risknout? Máme jinou možnost? Asi ne. Je to jediné tlačítko. Tak pojď. Jo, protože to je výtah. Minus dva. Minus jedna. Minus tři dokonce. Kde chceme jít hore či dole? Jako reálně nevím, jako ze srandy můžu jako zmačknout, třeba minus dvojku můžu zmačknout. Minus dvojku. No, a pohně se ten výťah, alebo jaký? Jaký zvuk to udělalo? Dobře, pojď.
Přijde to světlo neblíká. A proč jsme furt na tom místom místě? Alebo nie? Jedině, že by tady bylo více chodeb, to nedává smysl, ne? Nebo dává? No tak je to možné, čo ty víš, jak je hluboké to podzemí? To nevím právě, no. Tak pojďme zjistit. Tak se koukneme. Aha, jako, počkat. Nevím jak ty, ale myslím, že jsme na rovnakom místě. Já si taky myslím, takže by tady bylo... Ostatně vůbec bych se nedivil, že ten výtah nefunguje. Půjdeme k tomu nahoru. No tak pojďme hore. No ale jako... Takže jsme se dostali, že nikam. Přesně tak. Ale jsem nějak moc v klidu na to, že jsme uvězení někde v, prostě v místě, kde ani nevím, jak se dostat. Počkat to nějaké. No. Čo? Nic. To je tma? Ty jsi zasínal předtím, než jsme šli? Ano, víš čo, určitě mám vovačku dělkové ovládání a jsem spravil šup a zhasl jsem celou chalupu. A to je nějaký divný. Že by... Kámo, dívej! Jsou ty dveře? Zase jsou tam dvere. A aká bude pravděpodobnost, že budou otvorené? Podri se, jsou... Znova je tu, vidíš tu někde kluč? Nevidím. No takže jsou zamknuté, pozri se. Nejsou. Rychle voda. To znamená, že jsme volní! Tyjo, ten čerstvý vzdoušek mi chyběl. Počkat, fontána už asi... A to asi na noc vypínají. Asi hej. Kam půjdem? Vlastně. Ale nemůžeme uvěřit tomu, že jsme vonku. Já taky ne. A půjdeme ještě tam k ohni možná. A bude tam možná i Martin. Možná, však už chudák tam musel čekat nevím kolko. Martine, Počkat, tady něco nehraje. Je ohnisko? Ten strop je opravený? Tak nevím, možno, že tu byl někdo a to opravil. Určitě. Přišel někdo tady na místo, kde se vlastně, kde vlastně vůbec nemáme být, opravil strop tak rychle a tady to uklidil. No, nevím. Velmi zajímavá představa, ale... počkat. Tak kde je teda ten Martin? Já... Naozaj nevím, kde by mohlo být. Možná, že nás furt hledá, za kedy tu nebylo, někdo přišel a opravil to. Můžeme počkat do rána, jo. Teďka v noci asi nic neuděláme. Můžeme se asi natáhnout i tu, když se trošku bojím, že to znovu spadne. Já ostávám tu do té chalupy, už má nikdo nikdy nedostane. Já tam tak jako nechci už moc jít, no. Já si tady asi sednu. A za chvilku si tak počuju. Já moc jsem nespal, ale už je ráno. A Martin pořád nikde. Ty, jsi taky divný pořád. Hej, vstavej. No, čo je, už jsem hore. Čo, už tam vrátil? Ne, mám strašně divný pocit. Tak ma ještě tak napadlo, že pojďme k tomu jazeru. Jak jsme byli předtím. Jo. No vidíš, to je, není špatný nápad. Třeba se vrátil a třeba neví cestu nebo... Jako neříkám, procházka celkem dobrá, ale... Muselo se takhle blbě zkazit. Jo, to jsou ty cedule, tady to bude. No, výborně, tak jsme tu. Ale jsou tam nějaký lidi, pojďme tam. Počkej.